Partnerem Deskofobie je internetový obchod s deskovými a karetními hrami deskoland.cz a také obchod pro všechny milovníky fantasy, LARPu a deskových her fantasyobchod.cz. Vítám vás u dalšího dílu Deskofobie. Vašimi průvodci novinek jsou Občík a Falko. Falko, ahoj Falko, vítám tě. Vítám tě taky, Občíku. Tak co máš za novinky? Tak začneme. Prvý kanon futa dětská, jako vždy. Toto jsou Trpaslíci, prosím pěkně, polská hra, kterou přinesl Blackfire. A je na té hře zajímavé, teda, že obsahuje 3 sety pravidel. Je to buď na pamatovák, alebo na postrech, kde rozoznáváme farby a vzory. A je tam kopec rarážkov, volá sa to La Praráška, alebo Trpaslíci po česky. La Praráška sa mi líbí rozhodne víc, teda varianta. A je to v podstate veľmi jednoduchá, od 4 rokov, taká krabička, kde si môžete pošťuchať s tými deťmi a niečo zahrať, už náročnejšie. V zásade je to o tom, že sú tam rarážci vyřezaní z kartonu, kedy rozhazujete na stůl a musíte učovať doma, jak flekatý triko, barevný a podobný. Prípadne v čom sa podobajú. Poďme k tým ďalším detským a trošku dospelejším, pretože toto je od 8 rokov, je to od spoločnosti Jacko. A je to hra, v ktorej asi každý hráč robí nejaký útes korálový z nejakých kartičiek. Pekné na tej hre je teda to, že si tam môžeme aj trošku škodiť. Máme to totiž na výber zo 4 kopičiek, nejakú ponuku, dve kartičky si vezmem, alebo dva žetóny. Jedna z nich priložím do svojej sústavy a druhým sa snažím porasiť sústavu toho druhého hráča. Každý hráč má nejaké zvieratko alebo nejaký typ ryby, ktorý sa tajne snaží bodovať. Pričom ak položí rovnakú farbu súperovi, tak do trojice, tak mu ju otočí líca nadol a tým pádom nemá za to body. Takže takový trojice má škodím soupeřům a ja tajne sa snažím uškudliť nejaký zvíře, tak, za ktorý skóruju. Je to už trošku komplexnejšie, od 8 rokov, 2 až 4 hráči od spoločnosti Jacko na 20 minút. Furt od 8 rokov si myslím, že dobrý. Tak a druhá varianta tady je opět od Jacka, to se mi líbí o něco víc, musím říct. Tak co vám k ní řekne? Je to zásadná, abstraktná, pohybová hra, kde máme grid nejaký, na tom sú 12 žetonov zvieratiek. A každý hráč má nejaké tajné úkoly, nejaké tajné zadání, ktoré konkrétne zvieratka majú byť v trojici vedľa seba. No a ja osom ťahu teda pohnem nejaký akýkoľvek žetón na susedné poličko, alebo preskočím jedným žetónom celú radu ďalších žetónov. Týmto sa snažím skomponovať teda to zadanie, keď ho splním, vyniesiem kartu a mám bodíček. Veľmi jednoduchá vec. Takže bod za každou trojici, co dáme, nebo řádu za sebe, tak skóruju bod a vždycky pohradu. Kompozíciu tých daných zvierat z toho zadania. Takže 8 rokov na 20 minút, taký úvod do abstraktiek. Jednoduchá záležitosť. Z detských, ešte poďme zmieniť tento Cortex. Oh my Cortex. Toto je prosím pekne zase od Alby. Hra preložená, nepreložená. Poďme zmieniť ten najväčší fail. Lokalizovaná krabica a v angličtine názvy farieb. Protože oni podľa mňa k tomu pristupovali ako k obrázku a ne ako k prekladu. Ten princíp tej hry je o tom, nebo princíp týhle kartičky, zrovna tých princípů je v tej krabice více, je, že máte slovo, nějaký barvy, třeba bílá barva, a to slovo je vybarvené nějakou jinou barvou. A jenom jedno z těch slov je vybarveno stejně jako ta barva, kterou popisuje. Ale je to celý v angličtině. Takže lokalizovaná hra, ale jako malé děti, které ještě se neučí po anglicky, mají problém. Mě to teda zabezpečilo vítězstvo nad jednou druháčkou. Těsně jsem vyhrál. Konečně. Ale v zásade ten koncept je podľa mňa originálny, funkčný. Je tam viacero druhov zadaní, jedno z nich je napríklad takéto hmatové. Jo, chmatání. Vlastne ja po tajmu, když přijde chmatací téma, tak ja vyberu jednu ze svých chmatacích karet a dám Občíkovi, aby ochmatal, co je na druhé straně. No a ja ako skúsený hráč môžem povedať, že toto je baseballová, basketbalová lopta. Je to tak? To je tady. Takže skúsený hráč Občík. Když vůbec nevíte, co na té kartě je, tak si myslíte, že někomu jako hrábl, co vám dá, protože je to vždycky. Je tam na tom textura, kterou nahmatáte. Když jsem to viděl ze začátku, tak mi to přišlo jako super nápad. Jo, to jsem ještě neviděl jako hru, kdybych jako musel po chmatu zjistit, co je to za karty. A pak je tady prostě mech, což je nějaký jako nějaký šmírdopapír. Kajzerka je pěkná. Poznejte kajzerku po chmatu. Jako.
No. Ale nefunguje to. Nedotáhli to, kousíček chybilo k tomu, aby to bylo super. Tak, tak, na pár zahratí už si spoznáte ty kompozície, ty obrázky a mohlo to být, možno právě kvůli tomu asi vyšlo druhé, nějaká druhá krabica, tuto jsem otvorenou ještě nemal, nehrál. A jsou tam zase jiný varianty, jako místo hmatu jsou tam vlajky nebo bludiště různý. A další varianta, dá tak. Se to možná smíchat dohromady. Uvidíme. Tak, u mé Cortex. Škoda, za mě škoda. K rodinnějším dětským hrám, alebo takto, poďme ještě něco pre 6-ročných, oficiálně píšu 6-ročný tyto smart hry tak s hlavolami, opět koncept smart hry, zadání. Či niekoľko desiatok úloh, rôzne stupne obťažnosti, tu je 80. Tentokrát dinosaury, čo sú nabarvené miniatúry, to poteší mladých Borgaming. Borgaming. No a potom duchovia, čo je koncept známy, alebo myšlienka známa. Na ledové kse napríklad. Takže škoda, že duchoví, že sa zase opakuje ten stejný mechanizmus, je to čistě jako, nevím, jestli je to čistě přeskinovaný, ale ten nápad už tam byl, ale místo tučňáků na kře jsou to prostě duchové, který osvětlujete baterkou. Tak ty dinosaury se mi líbí víc, že jsou to opravdu jako 3D figurky. Vlastně z druhé strany na té krabice je docela pěkná fotka i té hry. Máte prostě dinosaury na ostrově, vypadá to pěkně. Je to zas trošku jiný mechanismus, co jako nebyl. Tak dinosaury za nás fajn. Rodinných her. Tak máme tu Doomsnu. Sice se to tváří jako vyloženě dětská hra, nicméně zařadil bych to spíš do kategorie rodinných her. 7+, protože jsou tam textíky trošku, no. A je to o tom, když se podíváme z druhé strany, že vlastně vy se snažíte skládat místnosti baráku, případně jakoby domeček na stromě, na zahradě, a sbíráte body. Když je ložnice vedle šatny, tak máte víc bodů, nebo děláte větší obývák, tak čím větší obývák, tím je větší kombinace. A v zásadě vy ve svém tahu si vyberete dvojici karet, kterou hrajete, anebo je tam pěkná varianta, vyberete si jenom jednu kartu, což je samozřejmě slabší tah, ale příští kolo máte možnost začínat, takže máte větší výběr zase z karet. Čiže pre mladých a starých architektov, zdravíme Lola a Kandelabra. Z popisku, alebo z takých tých komentárov, to ľudia to tak pekne prirovnali niečo medzi zámkami šíleného kráľa Ludvíka a Splendorom, ako v tej jednoduchosti, takže... Splendor! Spálit, okamžite. Dům snu. Tak, z väčších krabic, co tu máme? Ešte by som túto jednu rodinu, to je veľmi, veľmi zaujímavá vec v tom, že je to jednak prerábka staršej hry, trošku je to vyčistené, zremastrované, nová téma. Jak sa víš, jak sa menovala tá predchozí hra? To si už nespomeniem, dáš to do titulkov. Ale v zásade je to push your luck, všetci sme na jednej vzducholodi, ktorá putuje z lokácie na lokáciu a medzi každou musí jedna postava alebo jeden hráč zdolať nejaké náhodne hodené výzvy, a to pomocí kariet, ktoré má skryté na ruke. Takže Battle Star Galactica. Ešte toho Cylona tam dáme, to máme Falka. Vlastne čím pozdejší ako keby tá výprava tá je na nejaké lokácii, tak tým sú tie karty viacej bodované. Ako tie rozptily v tých balíčkoch sú celkom veľké, preto si myslím, ako, že ten počet hráčov je skôr pre ten väčší počet hráčov ako menší. Píšu o dvoch, ale mnohým to zmysel nedáva. A čo som zase počul referencie, tak v tom vyššom počte je to veľká psina. Takže push or luck bez textu. A co se mi líbí, protože já dám zásadně jako na vizuálno nějaký kameny, jen tak mě nerozhodí, je, že tam máte jako pěknou lodičku, která je sestavená z toho kartonu tak. A máte to jako vzducholoď, na kterou jsou ty figurky, které cestují po těch lokacích. Gullivery a podobný dobrodružové a budu mít radost určitě. A dostal, takže tohle je Celestia a dostal jsem radost backstage, že předchozí hra se jmenovala Diamant. To si nemyslím. Tak schválně, uvidíme v titulkách, já si myslím, že Falko má pravdu a budeme počítat vody do dalších novin. Obrázky. Obrázky. Obrázky myslíme Dixit obrázky. Tohle je v pořadí už 7. rozšíření, protože tady 7. 6., protože 1. je základ, pozor. Takže... Je tu 7., takže keca, 7., 7. rozšíření. Čo SN, to nové rozšíření, toto je ten poslední. V zásadě nedostanete nič nové, iba dalších 80 kartiček, které si pribalíte, primiešate, vymeníte do vašej sady Dixitu, nic se nemení. V zásadě 80 kartiček, za mě super, čím víc těch obrázků, tím dobrý. Pokud máte už všechny sady, tak je to větší než Rune Wars 3D horama. A drahší. A těžší. Tak, další, takáto worker placement. To bych už řekl, že je lehce vážnější hra, nebo hráčská hra, o něco více. Je to 8+ věk
ale je to varianta na worker placement, což je můj oblíbený mechanismus opět, cokoliv s worker placementem Falco bude hrát. Jedná se o to, že hrajete vikingy, co jedou na výpravu, takže se rozhodujete, kdo na jaký lodi bude mít svůj jaký vliv, jaké zboží naberete a případně si i typujete, jakou loď, jaký klan ovládne jako první, takže tam určitý druh sázení. Mm. Je tam velice pěkný mechanismus toho který, worker placementu, který je opepřen tím, že vy se rozhodujete dělat slabší akci, ale budete hrát dříve, anebo děláte o něco slabší, silnější akci, ale znamená to, že budete hrát později. Mm. Takže určitým způsobem tam i záleží ne na té akci, kterou provádíte, ale i kde se nachází jako v pořadí začínajícího hráče. 2 až 4 hráči do hodinky maximálně a bez textu myslím, že to je. Je to jazykovo nezávislé. Přesně tak. No, a máme tu teraz jednu z takých novších, nedávno v češtině vydaných her, je Duel. To 7 divů světa Duel. Samozřejmě pokud znáte původní draftovací hru 7 divů světa, kde vlastně vyberete jednu kartu, použijete ji a pošlete hráčovi po vaší levici, případně pravici, vyšla varianta, která je vytuněná pro hru 2 hráčů. Výhoda v tom je, že vlastně původní varianta šla hrát taky s jistou obměnou pravidel ve 2. Nicméně nebylo to úplně ono. Radši jsem to vždycky hrál aspoň 4-5 hráčů. Tohle výborná záležitost pro 2 hráče a dokonce to získalo i nějaké ocenění, mám pocit. 2, 4, asi 9 zatím. 9 ocenění. Je to celkom hypované, vyšlo to v češtině teda s nějakou bonusovou kartičkou, která se volá Mese, což by mohlo být. Mese je reference na SN samozřejmě. A myslím, že jsme to už zmiňovali anglickou verziu nějaké redakční poradě, takže Duel, známá věc, Seven Wonders. Rozhodně doporučuji. Tak. Co tam máš dalšího? No, pojďme na ty obrázky, na ty kartičky. Toto je další kartová hra, prosím pěkně, hra o trůny, což je zběratelská, teda LCG Living Card Game od společnosti Fantasy Fly, toto je česká lokalizácia a toto je jedno velké mini rozšíření, které uzatvára druhý cyklus celé hry. Mm. A okrem toho teda, že prináša nové intrigy a nové nejaké postavy pre všetky klany, tak je hlavne zameraná na Lannisterov, čo sú dobráci od srdca a preto... A to neznamená, že sú tam nutne jenom Lannisteri, ale sú tam Lannisteri a ich přicmrdávači další. Takže. A samozřejmě hlavní postava je tam Cersei Lannister, takže už jenom kvůli tomu určitě stojí za to si koupit rozšíření. Jasné. Ok, já to mám malou hru, takzvaný Scrabble v krabici, lépe řečeno v kartách. Má 2 důležité aspekty. Jeden z nich, že designérem nebo designérkou je Falco. Nejsem to teda já, ale jméno rozhodně výborný. A druhá je, že je to Scrabble v krabici. To znamená, vy máte karty, na kterých jsou písmenka a snažíte se prvním kole sestavit slovo se 3 karet, v druhém kole ze 4 karet a tak dále. A zaskórujete stejně jak ve Scrabble podle použitých písmenek. Vlastně ve vašem tahu buď to vyložíte ruku s daným slovem, a nebo si vezmete, vyměníte jednu kartu z vrchu balíku nebo odhazovacího tak. balíku. Představte si takovou kanastu, kdy sbíráte sety a snažíte se zavřít tu ruku. Jinak se ta hra volá výborně Kiddler. Kiddler. Takže vykidlená písmenková hra. Dá se hrát i v jednom hráčovi, to by ještě bylo vhodné změnit. Ale nejspíš bych to nedoporučoval. Čo v jednom nezahráte, je to 2 až 4 hráči, prosím pěkně. Toto je krásná velká hra, výjimka. Z toho všetkých je to český počin, je to Štěpana, ahoj Štěpane. Je to hra 2 až 4 hráči, velmi konfliktná, zasadená do postapokalyptického světa. Českou verziu nám teda prináša Rex hry. No a tato hra má okrem teda srdcervúcich komentárov a všade jako získává velké úspěchy a velké respekty. Za mě musím povedať, že sa mi veľmi páči okrem iného teda aj taký aspekt zaujímavý toho hrania, kedy ja plánujem v čase. Ja tam miniem nejaký efekt a potom kartu tapnem, otočím a mám nejaký počet kôl, kedy sa mi tá karta znova ako keby nabije alebo môžem opäť použiť. Čiže ja už nielen kombinujem a pozične ako dávam dokopy efekty, ale plánujem aj v čase. Pekne. Tak. Mohli sme ich dokonce vidieť i letos v SNU. 7 rokov práce, obrovský kus roboty, údajne až prebalancovaná. Prebalancovaná. Ne, tak to je hodne vybalancovaná. Vyhrať môže v podstate v poslednom kole môžete zvrátiť hru. A vyšlo to už aj s maličkým rozšírením v češtine a inak aj v angličtine teda. Tak, co tady máš ty masívne krabice, koukám? Masívne krabice to je také na dotvorenie atmosféry. Budeme sa baviť o Talizmane, čo je ikonická, už nostalgická hra. Uh-huh. Tým duplom, že vlastne so Smrtonošom alegoricky prichádza koniec tejto série, pretože, ako viete,
FFG a Fantasy se rozkmotřili lehce. FFG a Games Workshop se rozkmotřili. Ty zlé jazyky tvrdí, že to trošku škrípalo, ty dobré to dementují samozřejmě. Každopádně, Talisman, Reaper, Smrtonoš. Smrtonoš, tak. Je to rozšíření, kdy přináší jednak figurku Smrtonoše s kosou, kde vy máte možnost buď toho hrát se svojí figurkou, nebo hrát s figurkou Smrtonoše a můžete trošku škodit ostatním hráčům. Prostě někoho zašlápnu a pojedu ho. Hraje kosky se smrti. No, což znamená trošku interakce konečně do toho Talismanu. A viac sa teda nedočkáme ani celosvetovo, teda už ďalej nebudú vychádzať hry z tejto produkcie. No a u nás sú to teda momentálne tri krabice, ktoré by sa mohli objaviť na trhu na Vianoce ako nejaký bundle. Takže nejaký setík. Setíček. Takže toľko Talismán ikonický. No a ešte ikonický. Borec nakonec, zásadní hra, ktorú sme nemohli opomenúť, sú krycí jména obrázky. Tentokrát česká varianta, protože ta anglická se úplně neujala, přece jenom... Ty jako obrázky musely být v češtině, samozřejmě. Museli je přeložit do češtiny. A co dodat, vyhrál to taky nějaké ocenění, jsem slyšel? Zatím ne, je to novinka tohto SNU ocenění, to ještě asi sběrá, ale on tak pro zajímavost, ta minulá verze s slovíčkami teda vyhrala nejenom, že Spiel des Jahres, ale dokonce, což je o mnoho důležitější pro nás, vyhrál to novou českou deskohernou cenu, kterou udělují banda akademiků, kteří se motají okolo her a volá se to Hvězda hrajeme, CZ. Takže krycíme na slovíčkové, toto je varianta v obrázkoch. Každopádně těšíme se na variantu krycí jména zvuky. A krycí jména grimasy, doufám teda. Tak jo. Děkujeme vám za vaši pozornost. Uvidíme se u příštího dílu novinek. Tak. Čau. Ahoj.